Prvních přibližně 25% úspěchu je hodinky prodat. Další čtvrtinu pro mě představuje to, aby byly s obchodem spokojené obě strany. Ale minimálně 50% jsou poprodejní služby. Umět se postarat, když se stane třeba něco takového. Jedná se o nádherné hodinky Rolex Datejust 36 s diamantovým číselníkem v kombinaci 18karátového žlutého zlata a oceli. Tento konkrétní kus bohužel dostal technické KO již po prvním roce používání. Jeden nešťastný náraz, roztříštěné safírové sklo. Se zákaznící jsme se domluvili na objednání nového originálního skla, včetně těsnění skla, a celý servis jsme vyhotovili v době přibližně 1 týdne, abychom co nejvíce vyšli vstříc. Na záběrech můžete vidět jednotlivé kroky. Jedná se o kompletní vyčištění hodinek, samozřejmě i odstřepů, kontrolu po nárazu, včetně kontroly chodu, následný test vodotěsnosti a tak dále. Jak jsem již zmiňoval, není to jenom o tom prodat, ale je to o tom umět se postarat. Hodinky jsme zákazníci předali zpátky kompletně vyčištěné, s novým originálním sklem, výpisem diagnostiky, potvrzením vodotěsnosti a s vratkou starých dílů. Myslím si, že jsme udělali maximum pro to, abychom prokázali, že hodinky nejen prodáváme, ale také dobře servisujeme.